No OK, hned jsem zase zpátky. Tradičně. A jdem mávnout na toho malého Haranta naproti. Jinak koukal jsem kolik, jak to je dlouhý. Má to hodinu, má to skurvenou hodinu, to jsem totálně nepobral. To za prvý. Za druhý má to skurvený 14 giga, to nepobírám dvojnásobně. No, pobírám jo, ale sere mě to kurva. Teď mě něco napadá ještě chvilinku momentí. No, OK. Přivoláme toho malého Haranta skurvenýho, zasranýho. Wiggins, could you come upstairs, please? At your service, Mr. Holmes. Wiggins, I need you to track down certain people for me. I'll give you a list. You can read, can't you? Big Oliver from our gang. He can, because his father is the coachman of a famous lawyer. Fascinating. Here is the list of sailors. Sailors? Easy. Just got to look where the rum and the red lights are. Sorry to trouble you, Mr. Holmes, but the inspector asks that you come to the station as soon as possible. Thank you. I'll be there shortly. To jsou furt jenom problémy, samý problémy do psí kundy. No už tam, už to tam toho šráduju. Je to něco zajímavého? Ne. Není. Tak. Nazdar bazar. Zase ten blbeček a to. Já tebe ne. What happened? We have a new suspect, Liam Hurtley. I'm thinking that this case will be resolved very quickly now. Interesting. Great help. Well, the constable that I left at Woodman's Lee noticed a suspicious individual prowling around during the night. Do you have him here? Yes. He refuses to speak with us, but we'll make him talk. Pojde, já ho donutím promluvit. Ah, yes, and one more thing. The constable told me that at the time of his arrest, the fellow was writing a letter. Hmm. Do you have it? Of course. It's in the evidence room, at your disposal. Admit that for once, Mr. Holmes, Scotland Yard is a step ahead of you, right? Breathtaking. No, pokud ho nenutíme mluvit tady, tak existuje ve Vajč můj pár takových pomůcek, které by mohly mu pomoct. Liam Hurtley, to je jméno jak prodebila. Tudíž bych se tak mohl jmenovat já. Please escort this suspect for interrogation. Allow me to introduce myself. My name is Sherlock Holmes. I would like to ask you a few questions. I've already told the police that I've nothing to say. And you're not even part of the police. Precisely. And considering your situation, it might be wise to speak with someone who is, shall we say, rather more neutral. You are a suspect in a murder case. I know. Inspector Lestrade told me. It's ridiculous. Could you at least tell me who you are? And exactly what happened that you should be brought here? My name is Liam Hurtley. That I can tell you. But you're not getting any more than that. Well, we shall see. Já si dělám takový popis o sobě, že budeš čumět, ty blbečku. To asi nič. A je. Stará jizva. Ale oblečený docela dobře, no. Počkej, tu parukářku měla i tata, ne i ta jeho žena. Zbytky, no tak to je z toho, jak se plížel asi, no. Počkej. That's all for now. Třeba těla zárek. No a tak co jsem se teda dozvěděl, jako. Tak strašně super. Kromě toho, že skoro nic. Kde jsou tady?
Živí se jako zahradník. Ona říkala, že ale nemají zahradníka. Zajímavé, zajímavé. Jak prosté, drahý Watsone. Počkej, ale ty boty jsou jak ty, co měl ten ten, že jo? Liam Hurtley's old boots. They're a size 9.5. 9.5, okej, to asi nic. A pen? Nothing unusual about it. Co je to? The stains are fresh. They can be removed with the proper chemicals. Ne, říkaj, že ještě budu muset něco dělat s chemií, ty vole. A jestli zase musíme jít zpátky do Baker. Hej, sere mě to cestování, to je furt tam a zpátky, tam a zpátky, tam a zpátky, ty vole. Ach jo. To fakt, ty vole, bude epizoda na mrtě dlouho. Čekaj, můžu asi se dukovat zase se, jo? Jak pán, nebo ne? Ne. Zatím ještě ne. Takže... Počkej. Děláme to trošku jinak. Je to šťastná trefa. Ne. Že by jako to házeli spolu, ale jako netuším, jo? Tady mám dnes tuhle ty analýzy. I need to prepare a chemical agent that is capable of removing fresh ink. For this purpose, the chemicals from the flask should be combined in a certain order to form a chain reaction. First condition, all 7 reagents should be used. Second condition, orange reagent should be the third one in the sequence. After the blue reagent. No, tak to zase. Third condition. Colorless reagent should be added after the orange reagent. Takže první musí být teda modrý. Modrý. No, nalej to tam. Dobře. Pak zelený. Nebo asi jo. Teda. Pak zelený. Pak oranžový. No a pak bílý. No, something isn't right. I need to start the reaction from the beginning again. No počkej, ale mě došly elektvary. To psí kundy, já i tohle skurvím. Myslím, že hlavně mi to neští. Takže první musí být modrý teda, jo? Modrá, ta je jasná. Pak tam musí být nějaký dvě. First condition, or second condition, orange reagent should be the third one in the sequence. After the third. Což znamená, že musím dát modrou a ještě dvě. Já jsem to zatím jenom jednu modrou. Nevím, fakt jako netuším, ale prostě tady vole, jdu to nějak tady zkoušet. Totálně na random jako. No, something isn't right. I need to start the reaction. Oh, to zase budu dělat na hodinu, jebu to. Můžu vysrat. Čo je naskurvená? Tady bude něco míchat, ne? My analysis table
It is useful for my pěkná pičura, za to můžu vyset. Jako hej, fakt nevím, totálně tuším. Jako jakákoliv logická hádanka je pro mě totálně, co je představitelného. No počkej, a tak co tady ten? Ježišmarja. Na co čumíš, ty? To bylo docela ta trest, no. No počkej. Co teď? A to zní... Jakože víš co? Jak jste žádala? Ona tvrdila, že nemají. Zkusíme se tam ještě vrátit, teda do... Scotland Yardu. Za tím tapekem. Please escort this suspect for interrogation. So tell me, Mr. Hurtley, what did you hide? Hide? What are you talking about? Kvěčko ti dám. Hurtley zahradník. Udržovaná zahrada. Hurtleyho boty. Nebo boty Petra Careyho. Já ti dám dopis. Ty parchante. I did as you asked and hid them well. Should I continue? My letter? But the ink? That's impossible. A touch of chemistry, nothing special. Well, you're a smart one, but it's nothing. If you want to know, I was referring to my tools. It was to do with my work, see? I will check that, Mr. Hurtley. No, toto jsem cazirek, to věřím, no. That's all for now. What am I doing here? I've done nothing wrong. What am I doing here? I've done nothing wrong. Jako... Řekl bych, že jsem... ...slepé uličce. Mr. Holmes? Pám do Woodman's ním. Ještě jedno. Ale fakt začíná být, jako, protože víš co tady... Již moment. Ne. Ne, tak nic. Ok, tak vystoupíme si jak frajeři. Mě fakt jako totálně to... Jako really, že tady furt sedí. Jestli z ní něco nevím, mlátím, tak už nevím. Does the name Liam Hurtley mean anything to you? No, I don't know anyone by that name. Ty... Thank you, madam. Jakže neznáš? Ja... My poor husband. Lže? Jak když krade? Do pekla se hrabe. No to jí tak budu věřit. Problém je, že tady už nic jako kloudnýho není. Týpek to tady furt tak nějak jako v pohodka, že? No tam to jsme this place is an object was taken from here. Počkej. Jestli odsud nevzal to nářadí, ale kam by to schoval? Víš co, víš co. Jsou mi věci. Jsou mi věci, tady to je... Počkej, počkej. What? Co je kurva F-ko? Co je jako F-ko?
jakou kurva představu. My máme nějakou představu Holmesy. Nemáme nic. Počkej, já to jsem nekoukal. Dundee. To je jako všechno, jo. Hammerfest. It's a whaling map. No, to mě teda pomohlo. Tak to je ono. To už jsem koukal. Tam jsou nějaký ty, ne? To jsem taky koukal. Tady je jak nějaká úplně vole bubří. Teď. Jenže tady jako není nic. Co s ní? Aha, ok, to jsem si třeba fakt jako nevšim. These boots don't match the footprints. Ne, ne, to se neschoduje, takže musíme dát druhý bodky. Ta už se dívá zvládně. 9,5 stopa. Tak jsem dobrý, ty vole. No a tyhle co? Footprints appear to be quite large. Počkej, ne, ne, ne. Říkám, že jako když krade. Poslyšte mi. Osobo. Ty pěk... No počkej, ale. To je jako vole, hej. Locked. Locked. A to je jako takový problém, jo, že jako je co zamčeno. No protože tam se svítí, že nebo prostě tam... Jako tam by se mohlo taky něco hodit. Mohlo být něco zajímavého. Co tam, či... Ještě jen nakouknu, co tam je. No, tam nevidím klouně. OK, začíná to být docela na hovno. Začínám se v tom... Jakože docela ztrácet upřímně. Protože teď jakoby, no ty kurvenci měli jít hledat, že jo, někoho. Tohle neudělali. Nebo jestli udělali jenom, no prostě. Prostě tady nic není, že jo. Tak já nevím, takže prostě zkusím jít ještě zpátky do Baker Street. A zavocnem, jestli něco přišel. Furt tady mám nějaký dedukce, ale já už prostě jen se chtěl jako vydedukovat. No. Tak jo. A new suspect. But this one refuses to talk. This case is more interesting than I first imagined. My archive. This is where I keep my post. Ne, počkej. No ale, jak to začíná být celé příjemný, ty vole, fakt vůbec nevím, hej, čeho se chytnout. Ještě si půjdem promluvit s tím. Jinak už fakt jako pak netuším, hej. Okej. Okay.
bohužel tady není nic, jak třeba to, jak Felino, že prostě jste si řekli, a týpek vám pomohl. Hej, to je všechno na vás. Takže... Dobrý den, krásný den, hele, tamhle je královna. Královna Viktorie. Ale prd. Please escort this suspect for interrogation. Tak, znova s ním pokecáme. Tell me, Mr. Hurtley. Woodman's Lee? I've never been there. A to pěkně nežíš. The second pair of boots that you had with you when you were arrested perfectly match the footprints found near the cabin where Peter Carey was murdered. Footprints? That's your proof? How many men have boots like mine? That doesn't make me a murderer. Now that your presence at Woodman's Lee has been proven, would you care to explain it? I don't remember. What would I be doing there anyway? Because you are the gardener at Woodman's Lee. I'm not. How did you... I observed your hands. They told me that you work with the earth. Small fragments of plants snagged to your trousers indicate that you were mowing very recently. But the most obvious clue presented itself in the bird embroidered on your handkerchief. A crested tit, if I'm not mistaken. All right, you got me. Yes, I am a gardener, and I went there to get my tools. That's all for now. Hartley's stories are false leads. But now I know one thing for certain. I must examine the site where the garden tools are kept. Takže to je to zamčený, že? Asi. No nic, ale já si teď zajdu na večeři jak těžký frajer a až se vrátím, tak to dořeším jak dva těžký frajeři. Takže možná tady asi ukončím epizodu a to uploadu po menších částech a ne po 500 hodinách. Takže se uvidíme opět u další epizody, opět se s vámi loučím já a tady ten psízdí sráč a nashledanou.